Victories. Zdravím vás u tohoto vítězného videa. Na pozadí opět běží mobigratis.com, kde si můžete nahrávky od Mobiho poslechnout, stáhnout, případně použít do svých nekomerčních videí. A jdeme dneska oslavovat to, že jsme se zbavili prvního mého internetového hejtra, Phoenixe. Dnes je to totiž 5 dní, co se sebral, smazal všechny svoje komentáře a zmizel. A protože jsme ho vítali energetiákem Shark, myslel jsem, že bude energický, bude to mít sílu a drive. Nemělo. Tak jeho odchod oslavíme smutně sládkovou limonádou, která je bez alkoholu. Kdyby náhodou si někdo chtěl myslet, že tady popijím alkohol. A dle mého možná je i zdravá, protože obsahuje ječmen. Takže hurá! První hejter je pryč, uvidíme, jestli přijdou další, kteří mě někam posunou, anebo budou stejně blbí a budou se šťárat ve věcech, s kterýma prostě já nic nenadělám a který mě nějakým způsobem nemůžou posunout. Jinak, co se týče Phoenixe, mám na něj svůj názor a možná natočím jedno video, který bude výzvou pro jednoho konkrétního člověka, o kterém si myslím, že je Phoenix, i když pod jménem Phoenix tvrdil, že to není on. Mějte se krásně a u dalších videí na viděnou.